Honza Fojtík. Zdar. Prosím tě, mám na tebe takový dotaz. Jak ses rozhodl jet karavel závod na Drásolovi? Jak jsem se rozhodl? Tyjo, to rozhodnutí jako bylo vlastně rychlý, protože jak jsem mě dostal do ruky tady tenhle rám, loni vlastně na přelomu podzim, zima, tak jsem věděl, že potřebuji na něm jako něco extrémního zažít a vlastně obr Drásol byl jasná volba. Když porovnáš to, co jsi jel předtím na cross-countryovým kolem a ten zážitek, co jsi zdal tady na tom pevným kole, který prostě nemá vůbec žádný pružení, kromě teda představce, který jsi tam měl, tak jaký to rozdíl? Tak rozdíl je to úplně zásadní, protože jak jsi říkal, tak nemáš tam žádný pružení, ta geometrie je úplně jiná, takže prostě všechno, všechny nerovnosti absorbuješ do svého těla a musíš to nějak podpružit, takže vlastně zážitek to byl úplně jiný a bylo to jiný, jako protože jsem věděl, že to je pro mě výzva, že vlastně jdu do toho s tím, že to chci prostě hecnout a chci to na tom obět a nezáleželo mi na výsledku, když to ty ročníky předtím, když jsem to jel, tak mě na výsledku záleželo. Když srovnám teda jakýsi odpouštění na tom horským kolem, o kolik nebo o co je to horší jet na pevném kole proti jako třeba celopéru z dvihy 100, 120? No jako paradoxně to zase jako o tolik horší není. Protože když se budeme bavit o tom obrovi, tak tam bylo spoustu míst, kde jsem měl výhodu, protože to kolo je prostě rychlejší. A líp se na něm jako poskládáš, takže když člověk se na to kolo umí poskládat a ví, kdy má smysl využít právě nějakou tu aerodynamiku, kterou na tom gravelu máš, tak jako získáváš, protože ty rychlé, ať už asfaltové nebo gravelové cesty tam prostě jsou. Ale v tom terénu samozřejmě máš handicap. No. Na druhou stranu je to super v tom, že si dáváš pozor, musíš vlastně číst ten terén jak do kopce, tak z kopce vlastně neustále, protože víš, že jakákoliv nerovnost tě může jako rozhodit, zrovna když se nesoustředíš. Takže dolů se soustředíš úplně na 100% a aspoň jako si dáváš větší pozor a máš vlastně minimum nějakých technických problémů, nebo aspoň já jsem měl, protože jsem byl vlastně pořád soustředěný, jakože na tohle to, a tohle mě vlastně strašně bavilo na tom, že full, já jsem to jel na fullu a i na pevňáku a jak pevňák, tak full ti strašně odpouští vlastně, nemusíš se celou dobu koncentrovat na tu jízdu, soustředíš se vlastně na ten výkon, ale to kolo ti strašně moc odpustí, takže i tohle mě vlastně motivovalo, protože jsem věděl, že tam pojedu minimálně 8-9 hodin, ale vlastně pořád tam budeš na 100% na té trati. Když říkáš, že to odpouští, to znamená, že vlastně ta práce zaprvé musí být odvedena, ale hlavně to musíš i vidět, že jo? Abys to prostě netrefil a nepřekvapilo tě to a nevyrazilo ti to ty řídítka z ruky. Přesně. Takže ty sjezdy třeba po těch kořenech, co tam jsou, které jsou prostě docela jako nemilosrdný, jakože to polí i na tom odpruženém kole. Dobrý? No, tak dobrý, jako já musím říct, že dobrý, ale po 3 hodinách jsem měl křeče v rukách už samozřejmě, takže jako zvykneš si, jo, jakože já jsem do toho nastupoval s tím, že to jednoduchý nebude, ale čekal jsem, že, nebo děti, já jsem vlastně neměl žádný očekávání v podstatě, protože jsem na tom gravelu nikdy nejel tak dlouho, byl vlastně veškerý jízdy předtím, tu sezónu předtím, že gravely už tady mám jako delší dobu, tak jsem vlastně nikdy nejel díl než 4 hodiny, jo, a to navíc nějakou výšku, ale já jsem těžil z toho, že toho Drásala znám samozřejmě, že tam, ne, že bych tam vzal každý kámen, protože ono se to hodně mění, že jo, bouřky a kůrovec a tak, ale rámcově nějak tu trasu znáš a víš, jako kde, co a jak a s čím jako počítat, ale na tom gravelu mě to jako vlastně fakt překvapilo, že jak moc to musíš řešit oproti tomu, než tam jedeš na normálním bajku. No, mě tam teda jako fascinuje to, že jsi dojel 7. v absolutním pořadí mezi jako všema. A jak se na tebe třeba dívají ty kluci, když jako jedeš a máš tady berany a... No takhle, já jsem se vlastně setkal spíš s takovou jenom jako pozitivní nějakou reakcí. Jasně řekli mi, že jsou magor, ale vlastně v takovým jako pozitivním slova smyslu, nebo aspoň takhle jsem to chtěl jako vnímat.
A ti lidi, kteří si o mě mysleli, že jsem fakt jako magor a že prostě to tam jako nepatří v nějakým takovým tom, že tím jako opovrhujou vlastně, tak mi to ani jako neřekli. Takže vlastně já jsem se setkal jenom s tím, s nějakým v vozovkách jako s obdivem, že jsem to objel, nebo že se na to chystám a pak, že jsem to objel. A takové reakce byly i při tom závodě, když jsem objížděl ty lidi třeba z té dlouhé trasy, tak jako fakt spoustu kluků mě řeklo, tyjo, já na tebe, ne, že by mě na mě mysleli jako závod, ale jak tady tohle jako na tom sjedeš. A já jsem samozřejmě nebyl sám na té trati, kdo jel na Grevlo, že bylo tam víc kluků, kteří jeli jako oba takto Ačko a když jsem se s nimi bavil, tak vlastně mě říkali to stejný. Jakože jo, je to těžký, ale ty reakce jsou vesměs jako pozitivní. Kdybych se třeba chtěl zeptat, ty jako závodník vlastně absolvoval úplně všechny ty nějaký velký závody v Česku, maratony, bajkový, co znáš, jako. Co je takového, co se ještě dá objet, nebo je jezditelného na Grevlu pro, řekně mě, průměrně schopného člověka. Nebavíme se o třeba bývalým závodníkovi, ale o někom, kdo je schopen prostě se tak. Já si myslím, že spíš vlastně, který se jako nedají jako objet. Že těch je daleko, daleko míň, než těch, který se dají. Jakože vlastně ten drásal je těžký, ale vlastně fakt extrémní nebo jako velmi těžký místa, kde jsem i já měl jako problém ne s tím to udržet, ale jako nějak tu sjet, tak jich vlastně nebylo moc a jako napadá mě, že Sudety by mě nenapadly na Grevlu, ani by mě nenapadlo to někomu doporučit. A, tak to je jeden takový jako známý, fakt těžký maraton. Šela má vlastně jenom taky pár takových technických míst, které si myslím, že by byly náročné, jinak možná Šela je snad ještě lepší než na Grevla, než Drásal, ta je taky taková jako rychlá jezdivá. I když poslední vlastně ročníky jsem nejel, tak jestli tam není náhodou nějaká změna, nebo jestli tam Šela neudělal nějaký nový traily. A co by bylo teda nepříjemné, tak by byl Král Šumavý, protože ten je takový rozbitý vlastně celý. Párkrát jsem ho jel a vlastně i na fullu jsem si to moc vlastně neužíval, je to takový jako rozbitý, takže to bych taky nejel teda, ani bych to nedoporučil. A padesátky, prostě 50 kiláků vydrží snad každou trať víceméně. To řeklo pro život. Jo, tak to úplně v pohodě. Nebo v pohodě, nechci, aby to vyznělo blbě, jo. Ale jako na většině trás tam nemáš jako extrémní místo. Jasně. Takže v tom poměru, jako té, když máš 50 kiláků, tak poměrově tam bude extrém 200 metrů. Že? Když se zamyslíš třeba nad tou technikou nebo tím, co používáš na tom kole, jaký jsou pro tebe třeba po té zkušenosti, protože jsi v podstatě ten jeden z nejextrémnějších závodů, co je ideální šířka gum na to, abys prostě si byl tak jistý, že to prostě drží a ještě to jede a nepíchneš to. No to je přesně to, jako vybalancovat tady tohle, o čem mluvíš, jako nepíchnout to, mít to pohodlný dostatečně, ale aby to jelo, protože já jsem nikdy nejezdil hrubý gumy, nebo jako úplně minimálně, to už musel být extrémní podmínky, takže já vlastně celý roky, co jsem závodil, jsem vesměs jezdil jako na hladkých nebo s jemným vzorkem. Takže to je pro mě zásadní takový ten pocit, jako hlavně, aby to kolo jelo, když už jako na to nemám, tak aspoň jako kolo jede. A to jsem řešil dlouho, vlastně zkoušel jsem víc než půl roku různý jako šířky gum. A skončil jsem tady u těchhle, na kterých jsem jel toho Drásala, což je šířka 47. A je to samozřejmě hladký plášť, nebo úplně jako minimální vzorek. Je to plášť teda Varel Canon Bahl a jede perfektně a zároveň má takovou měkkou směs, takže i to dobře drží. Takže tady s něčím takovým, kromě asi od nějakého totálního bahna, seš jako schopen si poradit v podstatě v nějakým takým českým terénu, který není třeba úplně jako šutry a řezání. Jo, jasně, pokud se nebavíme o extrému. Prostě průměrná hlína v lese, průměrná lesní jako cesty. Průměrná štěrková cesta a hlína v lese, tak tak tady tyhle gumy a i jiný gumy tady v téhle šířce s nějakou měkčí směsí, pokud že nemůže to být plášť prostě za 500 korun, že ta, prostě ta směs tam nikdy nemůže tak dobře fungovat, ale pokud je to fakt kvalitní plášť, bavíme se tady v nějakém levelu jako 1000 korun, 1300 třeba, tak to už jsou pláště, ať už Vitorky, ať už Tufa český, že jsou taky super, prostě
když se bavíme v tomhle levelu plášu, tak už to má jako dobrý směsi a nevidím problém jezdit jako na hladkých. Bez duše? Bez duše, určitě bez duše, protože pak to má smysl, ten pláš, protože má takový tlak, jako kdy vlastně využiješ ty směsi. A já jsem tam měl teda ještě inzerty, protože jednak abych nezničil ráfe, když už bych náhodou pichnul a abych jako i na tom dojel. No. Kolik vážíš? Tyjo, kolik jsem mohl mít? 74,5 třeba na drásu. Kolik foukáš? Tyjo, měl jsem, na předku jsem měl víc, teda na zadku jsem měl víc, tam jsem měl 1,9 třeba a na předku tím, že jsem tam měl ten foršťák odpružený, tak jsem tam měl 1,8, něco takového. Dal jsem tam radši víc, protože s tím insertem je to takový jako tvrdší. Obrdrásal je 177, převýšení 5? 5, no, 5,1, 5,2. Co jste měl, takže kopce jako prudký, místama hodně prudký, někdy dlouhý, jako, takže co jsi měl za převod tady na tu trať? No, tohle taky, to jsem taky řešil dlouho, protože jako jedna gumy a jednak ten převod, jo, to je jako taky důležitý zmínit, že vlastně ne všechny třeba ty maratony, jak se ptal, na který bych to doporučil, tak bych nedoporučil ty, kde se jezdí jako moc do prudkých kopců. Protože samozřejmě není to jak na bajku, jo. Nemám tam vzadu 52, co se teďka jezdí, ale mám tam, dal jsem dopředu 38, převodník, a tím, že mám sadu Ekar od Campagnola, což má 13 pastorků vzadu, tak nejtěžší je 9, takže po rovině to 38,9 je jako za mě jako fakt těžký převod, který vlastně i na tréninku skoro ani nevyužívám, protože to je fakt těžký, ono se to nezdá. Když máš těch 47 pláště široký, tak je to fakt těžký a nahoře, nebo nejlehčí jsem měl 42. A to teda byla, jako šlo to. Takže rozsah máš dole 9? Dole 9, nahoře 42 a převodník 38. Třeba na takový normální ježdění taková ta česká vrchovina, to znamená třeba 300 metrový kopce, převýšení. Tak to bych klidně jezdil jako i těžší převodník, jo, že bych tam klidně dal 40. 42 jsem vlastně tam jezdil do Drásala. A to je takový jako těžší převod. Vlastně tady tenhle převod, těch 38 a vzadu 9,42, je tak univerzální převod, že bych ho klidně doporučil vlastně na normální ježdění. Jasně, takže jako nelimituje tě to v rychlosti po rovině, 38,9 je jako pěkná nálož, že jo? Je to úplně v pohodě, když jedeme s klukama tady z obchodu nebo jako s kamarádama, tak prostě to už musíš jet jako 45 a víc, aby si už cítil, že to máš moc lehký, ale to já nejezdím. Proč Titan? No. Proč Titan? Proč ne třeba nějaká umělá hmota nebo něco? Rozumíš, kola jsou různý dneska. Ty jo, dobrá otázka, proč Titan vlastně? No i jako za mě je to docela jednoduchý, je to materiál, na kterým jsem nikdy nejezdil a vždycky jsem o něm snil, protože jsem začínal na kole jezdit prostě na konci těch 90. a když jsem v mladších žácích přijel na český pohár a borci ze Spořky tam jezdili na Moratkách, tak to prostě jako se mě tak zarylo do palice, že se mi to vlastně nepodařilo tam ani vymazat. Takže když se mě naskytla možnost jako mít titanový kolo, tak jsem vlastně vůbec neváhal. Co jiného, když na tom jedeš, jako, nebo proč je to jiný? Jako vyzkoušel jsem si vlastně všechno. Na tom gravelu jak železo, nějaký jakože čínský železo, tak jako dobrý Columbus, dobrý hliník, dobrý karbon samozřejmě, no a pak ten titan, tak ten titan má výborné vlastnosti, zrovna si myslím, že na ten gravel je to úplně nejideálnější vlastně materiál, který může být použitý zrovna tady na tohle kolo, protože jednak mě na tom baví ta stálost a ta jakási jako hodnota té věci, že v podstatě to nestrácí jako hodnotu, je díky tomu, že to nestrácí ty vlastnosti, že to je takový materiál, který můžeš používat jako v podstatě se dá říct pořád, pokud se nějakým způsobem budeš starat a budeš mít kliku. A je to pevný materiál, je to lehký materiál, zároveň pružný na ten terén. Vždycky ve srovnání s tím ostatním materiálem není tak lehký jako karbon, ale karbon není tak stálý jako titan. Zase je lehčí než železo, ale tohle je zase pohodlnější než železo. Takže když se to srovnává s těma ostatníma materiálama, tak za mě titan vlastně
jako vede nějakou jako pomyslnou soutěž. Je něco, jako co je jako tak speciálního na tvým kole, co by fakt pomohlo, kromě toho představce, teda šířka, přeco převody, to jsme si zkusili, drop post, potřebuješ? Zrovna na toho drásela, tak tam by se to hodilo. Jo. Nevím, jestli dropper, možná někde jo, ale zase to nechceš mít úplně těžký to kolo, ani na normální ježdění, ani jako na závod, takže tam by jako dával smysl ta odpružená sedlovka, ale už se dostáváme do takového, že to už je extrém, možná kdybych měl v plánu jako, nevím, fakt extrém, nějaký adventure prostě na kole 3000 kiláků, tak bych jako na tím uvažoval, aby to bylo jako pohodlný, ale takhle na ten závod a normální ježdění jsem to nechtěl. Navíc jako jedinou úlevu, kterou jsem si říkal, že bych si tam dal, jak jsem se na tom poprvé svezel, byl ten představec, protože to se teda to kolo jako úplně změnilo. To je na tom jízda, to je přesně ty 2-3 centiáky, který potřebuješ, aby když tě právě něco kopne, tak abys to hezky propružil. A navíc ani ti to vlastně nepruží, když nechceš. Takže to jsem si jako řekl, že to jediný si tam dám, jinak potom už by to nebyla taková výzva. V podstatě je to takový jako favorit. No. S tlustšíma gumama. Jindo je. A tady tyhle ty křídla, jako co tam máš na koncích? Tady tyhle křídla od Redshiftu, tak to je od stejné firmy, jak ten představec. A jsou to vlastně gripy na konci, jako, ať už silničních nebo greblových beranů. Jo, jsou to gripy, které jsou ergonomické jako na dlaně, takže ty máš dobrý grip, jednak mají jako dobrý grip a jednak jsou pohodlný, takže se cítíš jako víc stabilní díky tomu, že ty řídítka jsou na gravel, jsou to Butan a od Ricci jako s mírným flérem, takže s takovým jako vyhnutím, že ti fakt jako bezvadně padnou do dlaní a já teda musím říct, že za ty spotky jsem se držel, já nevím, jako 60-70% závodu. Protože to je přesně jako tak příjemná jako poloha, že i v těch sjezdech se cítíš jako výborně. Jenom jako když se ptám na ten představec, takže když mám ruky na pákách, tak se to boří dolů a funguje to, a když mám do spodky, tak se to nehejbe. Tak se to nehejbe. Ty máš možnost vlastně ten představec si udělat, jak tvrdý potřebuješ, díky tomu, že on chodí na takovým čepu a potom uprostřed toho představce jsou vlastně elastomery a ty si tam dáš podle svojí váhy. Já i když jsem jezdil jako na bajku, tak vždycky jsem měl rád, když ty, ať už vidle nebo tlumič, takový jako spíš přefouklej, že to je takový tvrdší. A i to stejný jsem si dal do toho představce, jako aby mě to chodilo, abych to cítil, ale zase aby to nebyla jako úplná žvejkačka. A kolik máš vrstev omotávky? Nahoře to máš takový jako tlustší. Je to tlustší, mám jednu vrstvu. Je tohle, jak tady tyhle gripy, tak vlastně ta omotávka je taky od toho Redshiftu a ona je širší. Jako standardně, takže je to jedna vrstva, navíc ty Butana jsou nahoře sploštělý, hezky, jsou taky takový jako ergo, takže ono to působí dojmem, že to je tlustší než jako jedna, ale je tam jedna. Takže za tebe Redshift skvělý. Za mě skvělý, jako dobrý, nemám s tím vůbec problém, vlastně jezdím to od, že před drásalem jsem to tam dal a taky jsem to sice moc nenajel, ale jako je to dobrý, je to super. A wattmetr nevidím. Ty wattmetr nevidíš, protože jsem si ho tam, jako přemýšlel jsem nad tím upřímně, no, protože jsem prostě poslední roky, když jsem závodil, si to bez wattmetru jako nedokázal představit, protože je to takovej jako pomocník parádní, že ti to prostě pomůže, no, na tyhle dlouhé závody, pokud s tím umíš jako zacházet a umíš v tom číst, tak je to fakt super pomocník, ale chtěl jsem se od toho nějak vlastně odprostit a spíš víc jako naslouchat tělu, no, než budíku. Takže na to, abys dal do desítky na obrdrásolovi, nepotřebuješ mít wattmetr. Nepotřebuješ mít wattmetr. A zase na druhou stranu musím říct, že ten wattmetr mě jako strašně moc pomohl, že i když ho nemám, tak vlastně jako vím plus minus, jako jaký watty jedu. Takže už ho nepotřebuju. Výborný. Čau. Hardík.